Ahoj děti, strana nadepsaná M, prázdný obdelník je zakončena čtvrtým cvičením, u kterého sami přečtete zadání. Chvíli počkám. Ano, přečti. Budeme zase číst větu, je tady tečka, ale pozor. Tady se nám seběhly dvě slabiky dohromady. Jak to přečteme? Tak nejdřív jednu slabiku a potom druhou slabiku. Ma. Ma. Aha. Tak jdeme na to. Ma. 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 Mimino. Hmm, tady na tom obrázku máma veze kočárek a uvnitř toho kočárku je určitě mimino. Pojďme to přečíst ještě tímto způsobem. Tak sami. Slyšel jsem, že jste přečetli. Máma má mimino. A že byste podobnou větu o mamince, Dokázali napsat taky? Takže opět do sešitu, kde jsou řádky s pomocnými linkami, první, druhá, a napíšeme, co má máma. Tak nejdříve to slovo máma. Slovo máma se skládá ze dvou slabik. Má, má. Takže nejdřív má. Motýl má. Letí na kytičku A. A následuje druhá slabika, Ma. To zase motýl M, a všechno to musí být u sebe. Přiletí na kytičku krátké A. Má, To je jiné slovo. Každé slovo má svůj domeček, takže tady musí být mezera. Takže jenom slovo má, motýl m, letí na kytičku A. A co má máma? Tam měla mimino a mě teďka napadlo schválně, jestli to poznáte. Míč, ne, ne, počkej ještě chvíli. Někdo říká brýle, taky ne. Takže tadyhle mezi ty dva kruhy dám takhle trojúhelník. Někdo říkáte sovu, taky ne. Tady to doplním také na trojúhelník a někoho už to napadlo. Aha, tady udělám takhle. Řídítka, sedlo, natáhneme řetěz, přidáme šlapky můžete přidat ještě blatníky a tak dále, ale v každém případě už vidíte, že to je kolo. Na konci věty tečka a my můžeme přečíst máma má kolo. A vy prosím napište co nejvíce vět o mamince, co všechno má, ale pozor, aby tady a tady byla mezera. Opět vám držím palce, ať se vám ideálně daří.